Dobrý den všem, vás tady vítám u tohle videa, kde si ukážeme, jak se draftuje vlastně Star Wars Unlimited, konkrétně tady sada Legends of the Force. Tenhle draft se vlastně konal tohle úterý, hnedka po releaseu Legends of the Force, takže všichni z nás vlastně, nebo pro všechny z nás to byl, řekněme, relativně nový zážitek. Nikdy jsme tuhle sadu předtím nedraftovali, takže já vás si vlastně provístím, jak se obecně draftuje Star Wars Unlimited, nad čím přemýšlím vlastně u téhle konkrétní sady. Myslím, že mi to celkově nakonec docela vyšlo, takže to bude snad pak i helpful pro vás. Jak teda vlastně ten draft Star Warsu funguje, vy si prvně vlastně otevřete ten booster, kde máte ty vaše 3 lídry, ty vlastně draftujete jako první, vyberete jednoho, ty zbylý 2 vlastně posíláte dál, zprava vám přijdou ty 2 noví lídři, z těch si vyberete jednoho a nakonec vlastně toho jednoho posledního dostanete. Tyhle ty 3 lídry můžete hrát a k tomu můžete vlastně hrát jakoukoliv komonkovou bázi, která je zrovna v tom daném setu, což znamená modrá, zelená, červená a žlutá, ačkoliv je třeba i nutně nemusíte rozbalit, a pak samozřejmě můžete hrát i například nějaké rarkové báze, pokud je teda otevřete. Takže tak vlastně funguje to původní draftování lídrů. Potom samozřejmě, co se dodraftují lídři, tak se podíváte do těch vašich jednotlivých boosterů s 15 kartama, vyberete vlastně jednu kartu a posíláte dál. Moje obecná strategie vlastně při draftech Star Warsu je, že tuším, jaké lídry, nebo jakého lídra bych chtěl hrát nejradši, tuším, jakou barvu bych s ním chtěl nejradši hrát a posledně samozřejmě hledám čistě ty nejlepší karty. To si vlastně ukážeme pak při draftování z těch jednotlivých boosterů, kde vlastně já minimálně na začátku vlastně nekoukám skoro na žádný synergie, co se týče mýho lídra nebo něčeho podobného. Nekoukám ani nutně, co bych z toho přesně chtěl hrát, ale spíš jako jaký karty z toho daného boosteru jsou nejlepší. Tak, ale vlastně můžeme asi pustit rovnou do toho draftování samotného. Já jsem tady vlastně v mezičase dodraftoval ty lídry, mám nakonec Kyla, Snowka a potom tu Chris, s tím, že jsem si vlastně otevřel Kyla a 2 Asoky hnedka na začátku. V tu chvíli jsem vlastně začal koukat kolem sebe a viděl jsem, že se ke mně dostane buď právě Snoke, anebo Obi-Wan, takže jsem si říkal, asi dostanu někoho zeleného a dostanu buď dobrýho Heroic nebo dobrýho Villainy. Nicméně potom jsem koukal ještě u oponenta vlastně o 2 místa vedle a tam jsem vlastně neviděl prakticky nic dobrýho a trošku jsem se obával, že už by mi nepřišel vlastně žádný Heroic leader, pokud bych ho nebo nepřišel by mi žádný villain leader, pokud bych si teď nevzal Kyla. To byl vlastně ten hlavní důvod, proč jsem si vzal Kyla. Zároveň jsem tušil, nebo vím, že modrá je nejlepší, o tom jsme se vlastně bavili v tom mém původním videu, kdy jsem zmiňoval nejlepší věci na Sealed, případně i draft vlastně v téhle sadě. Myslím si, že modrá je nejlepší a proto jsem vlastně chtěl mít toho Kyla, abych měl jistotu, že i kdyby mi nepřišel vlastně žádný kvalitní lídr, tak vlastně můžu i tak tu modrou hrát. Nicméně tam mám teda Kyla, Snowka a Chris a začali jsme s prvním boostrem. Tam jsem vlastně jako nejlepší kartu vyhodnotil právě toho dinosaura, který vlastně získává ambush, pokud oponent kontroluje Force jednotku. Nic jiného jsem tam vlastně užitečného neviděl. Přišla mi to jako nejlepší karta, plus jsem si řekl, že zeleno-modrý Kylo, případně zeleno modrý Snoke bude nejlepší, plus mi to funguje zároveň ke Chris. Já vlastně teď na začátku jsem si říkal, že nejvíc budu preferovat zelenou, protože mi uvolní hrát vlastně všechny lídry i nějak jakoby rozumně. Druhou jsem si říkal červenou a samozřejmě pokud bych viděl dobrý modrý karty, tak budu brát modrý karty, což se vlastně stalo i tady. Já jsem tady druhotně přemýšlel nad tou creaturou, která vlastně přichází s ambushem jako 2/1. Nakonec jsem se rozhodl pro tady ten event, co dával vlastně -2, případně -3, -3. Říkal jsem si, že kdybych hrál vlastně Snowka nebo tu Chris, tak budu chtít spíš nějaký, řekněme, late game a do tohohle plánu vlastně toho late gameu víc zapadal ten event.
taky jsem si říkal, že se ke mně ta creature vlastně vrátí, nebo případně nějaký jiný dvojdrop. Na druhou stranu, možná i ta creature by nebyla vlastně špatná v tuhle chvíli. Taky, co vlastně, na co je dobrý si někdy zamyslet, je, že pokud vlastně seberete nějakou modrou, zelenou, červenou kartu, tak je samozřejmě o jednu kartu téhle barvy míň v tom boosteru pro dalšího člověka. A to minimálně, řekej, subconsciously posílá nějaký signál, že ta modrá je prostě braná u ostatních a ty další lidi už ji tolik neberou. Takže vlastně z začátku já spíš preferuju právě ty karty s tou barvou, přesně kvůli tomu, abych posílal nějaký signál. Tak, tady ve třetím boosteru se ke mně dostal Shatterpoint, což je, řekněme, jedna z nejlepších karet na limited formátu, takže z toho jsem byl velmi rád, že se ke mně něco takového dostalo. Trošku jsem teď začal přemýšlet nad tím, že možná do toho late game plánu jdu moc, že v příštích 2-3 boosterech bych vlastně chtěl třeba nějaký dvojdrop, případně trojdrop, abych měl i nějaký jednotky, kolem kterých by se to pak líp dalo stavět. Teď se vlastně dívám do tohohle boosteru, vidím tam toho vlka, vidím tady ten removal a viděl jsem tam ještě toho Fallen Jedi. Tyhle 3 karty mi vlastně přišly nejlepší a tady nakonec je v červený, to jsem podle mě rychle minimálně v hlavě opustil tu myšlenku, protože jsem řekl, že asi červenou hrát nebudu, neměl jsem dobrý lídry k tomu, nikdo z těch lídrů vlastně nedokáže hrát asi dostatečně agresivně na to, aby se vlastně ta asáž vyplatila. Znovu mám v hlavě spíš ten control plán, takže si říkám spíš ten vlk, anebo právě tady ten removal s tou verlibou. Nakonec jsem se rozhodl vlastně pro tu verlibu, protože jsem se nechtěl fixovat na heroic, případně villain aspekt, takže to je vlastně ten hlavní důvod, proč jsem si tady vybral ten removal oproti tomu vlkovi. Ze stejného důvodu jsem si vlastně nevybral ani toho Fallen Jedi, znovu nechtěl jsem se jednoznačně fixovat buď na Snouka nebo Kyla. Taky je to o tom prostě brát ty removaly, aby ostatní hráči, řekněme, neměli. Možná je to taky jako blbý říct, ale ty removaly jsou častokrát, nebo by měla být vysoká priorita pro další hráče, takže u toho Fallen Jedi nebo u toho vlka je, řekněme, nějaká šance, že se ke mně ty karty potom zpátečně dostanou. U toho removalu si to nemyslím. Za prvý je to přesně, je to removal bez heroic nebo villainy aspektu, což znamená, že se dá hrát v každém zeleném balíčku a za druhý těch removalů je prostě málo a když zrovna přijde, tak se vyplatí vzít. Tady vlastně v tom packu já se zamýšlím, jestli ještě nesvičnu do nějaký jiný barvy případně. Znova nevidím tam vlastně nic, co by mě přesvědčilo na to, abych hrál buď žlutou, nebo začal brát žlutou nebo červenou. Myslím, že tady ta creature vlastně s tím ambušem se mi líbí nejvíc. Druhotně se mi samozřejmě líbí ten 2-4 z Restore, ale znova nechtěl jsem se zatím fixovat do Heroic ani villainy. A zatím nepřišla jediná vlastně dostatečně dobrá karta na to, abych si řekl, že je čas vlastně určit, do čeho půjdu. Tady vlastně v tom boosteru vidím ty Sisters of the Force, myslím, že se to jmenuje. Modrá karta, která vlastně dává 5 shieldů, myslím, že je jedna z těch lepších late game karet, který jsou v tomhle setu. Častokrát ty shieldy jdou removenout akorát přes ty minus ability, což má Anakin, nebo právě tady ten event, který už jsem si v předchozích fázích bral. Tady jsem si říkal, že ty sestry tady budou asi nejlepší, zároveň když jsem se vlastně kouknul na ten svůj mana curve, tak jsem říkal, jo, mám to docela rozložený, pojďme dál pokračovat v tom, že budeme brát prostě ty nejlepší karty. U té 2 černozelený, říkal jsem si, že by mě to už docela zafixovalo na to, že bych musel hrát Snouka, což jsem v tuhle chvíli nechtěl. Znova zmiňuji, nechci fixovat barvy. Tady v tom vlastně boosteru mě podle mě nejvíc láká It's Worse, znova dobrý removal, dá se hrát v jakýkoliv barvě, kdybych chtěl hrát Chris, můžu jí hrát, kdybych chtěl hrát Snouka, můžu jí hrát, takže to nakonec beru.
v tomhle tom boostru vlastně tam znova vidím tu creature s tím ambušem, vidím tady tu za 4-3-3, myslím, že nakonec si vemu vlastně jí, upřímně tohle je spíš pick, že jsem chtěl rareko a že ta karta se mi nezdála zase tak špatná, zároveň tu jednu creature, tu 2/1 už jsem měl, říkal jsem si, že nutně nepotřebuju druhou, nakonec jsem tu kartu podle mě nezahrál ani jednou, ta karta si myslím, že není dobrá a asi bych měl radši tu creature, i třeba na to vyložení v prvním kole, nicméně nakonec jsem teda vzal tady tu 3-3 za 4. V tomhle boostru vlastně nevidím nic dobrýho, podle mě jsem dokonce přemýšlel v hlavě, jestli nevemu nějakou ankomonku, která mi spíš špatně ještě chybí, ale nakonec jsem vzal tady tu alpaku, nebo co to je. Vlastně ani moc nevím, co to dělá. A říkal jsem si, že to bude spíš karta do počtu v nejhorším. V tady tom boostru taky nevidím nic úžasného, takže nakonec se rozhodnu, pokud se nepletu, pro tu Verlibu, čistě kvůli tomu, že mi jde do barev. A že vypadá, řekně, jediná rozumně, tak je to Erko, takže jsem si o něco zlepšil, nebo jsem si sehnal nějaký nový karty. Tady vlastně se ke mně dostal ten 2-4 Restore 1, kterýho jsem předtím pásnul. Teď už jakoby si začínám říkat, OK, nejspíš to teda bude Snoke, už mám vlastně 2 černé jednotky, zároveň mám prostě nějaký jakoby silnější jednotky, takže ten model, kdy já budu něco boostit, mi začal dávat smysl, nemám zatím jedinou kartu, která vlastně využívá ten force, co Chris generuje, nemám zároveň žádný rozumný upgrade, který bych mohl hrát s Kylem, takže v tuhle chvíli si v hlavě říkám, že nejspíš teda budu hrát toho Snokea. Tady vlastně z těch 3 karet nevidím tam upřímně nic dobrýho, nechci hrát toho Squida, protože ta karta je prostě příliš pomalá, myslím, že pak během toho hraní jsem ji nezahrál ani jednou, tady si vemu prostě nějaký karty už do počtu a posledně jsem dostal ještě jednoho vlastně Squida. V tuhle chvíli po prvním vlastně balíčku, tak mě to upřímně docela děsí, protože mám hodně 6 dropů, nemám ani jeden 2 drop a nezdá se mi, že mám jedinou jakoby kvalitní kartu. Nejlepší je ta 5/5 za 5, co dostává ambush. Pak samozřejmě Shatterpoint teda uznávám, ale vlastně nic dalšího dobrýho tam úplně nevidím. Teď jsme vlastně u druhého boostru už. Tady už teda hledám spíš karty, které mi doplnějí ten můj gameplan toho balíčku, takže vím, že chci hrát Snokea, vím, že mi chybí prostě nějaký 2 dropy, 3 dropy, vím, že mi chybí prostě nějaký černý karty. Takže tady z toho prvního vlastně boostru tam pro mě byl nejlepší Kylo. Nic jiného lepšího se neviděl. Na druhou stranu zpátečně možná, kdybych si vzal tu Sister of the Force a zkusil se nějak víc přiblížit k té Chris, tak by to možná i dávalo smysl, zároveň bych měl nějaký rareko, ale nechtěl jsem právě další jako 5 drop, vzhledem k tomu, že nemám žádný nebo 1-2 drop, který není úplně dobrý, nedá se zahrát prostě první kolo, nebo ještě jinak, nechci ho zahrát první kolo. Tady vlastně z druhého boostru vidím tam tu Drain Essence, není to karta, která se dá, řekněme, vyložit jako i jednotka, ale minimálně na to první kolo je vlastně dostatečně dobrá, protože častokrát dokáže zabít vlastně ten 2 drop a ještě vygenerovat force, takže vám tu vlastně dá tu advantage, co by klasický 2 drop dělal. Já myslím, že se tady vzal a trošku jsem v hlavě ještě chvíli myslel, že můžu hrát teoreticky Mola, nebo o to jsem si tu kartu vlastně polepšil, že zahraju 2 damage, vygeneruju force a pak dám 1 damage. Je to vlastně nesmysl, protože v draftu nemůžete hrát ty 2 lídry z pre-releaseu. Vlastně nemůžete hrát vůbec, protože ani v těch draftech nejsou, nebo v těch boostrech nejsou. Takže ta karta je jako o něco horší, než třeba v těch pre-release eventech, ale stále velmi solidní karta. Vlastně pak v tom boostu jsem objevil toho Sage, 2/2 se štítem, není asi co lepšího, nebo co víc si můžu přát. Tady znova nevidím nic dobrýho, nakonec tady vemu ty lodičky, znova myslím, že nakonec si vůbec nebudu hrát. Tady vlastně vidím první nějakou kartu, která supportuje trošku toho Mola, mám tady ještě vlastně foilový Erko,
Myslím, že se nakonec rozhodnu pro Sentinela, přesně kvůli tomu, že už mám vlastně hromadu těch 6 dropů. Říkám si, že toho potenciální Sentinela by mohl někdo vzít jiný, zatímco tady to rareko je podle mě jenom pár balíčků, co by to teoreticky chtělo hrát a říkal jsem si, že je větší šance, že by se to ke mně dostalo. Ne nutně, jo, lidi prostě pikují někdy rareka, ale karta to rozhodně, nebo zdálo se mi, že ta karta je horší. Tady vlastně mám druhýho toho Sentinela a pak tam mám ještě vlastně toho Fallen Jedie. Nakonec jsem se teda rozhodl pro myslím, že toho Sentinela, pokud se nepletu. Říkal jsem si, že vlastně zatím ten Force úplně nepotřebuji generovat, takže mi dával větší smysl právě ten Sentinel. Tady vidím ten Lightsaber a vidím tam toho Terrora. Já vlastně myslím, že nakonec se rozhodnu pro toho Terrora. Zdá se mi to jako lepší karta. Přesně kvůli tomu nevidím tady žádný dobrý Force jednotky, na který bych chtěl potenciálně hodit ten meč, takže mi to celkově dávalo větší smysl. Koukám ještě, jestli tam není něco jiného a v tom boosteru prostě nic jiného dobrýho není. Ten meč mně přijde vlastně dostatečně silný. Teoreticky zpátečně, já myslím, že to je už druhý meč, který já tady pasuju. Teoreticky by šel hrát s tím Kylem, já jsem toho Kyla měl trošku zafixovanýho, že dobrý není. A tady se ke mně záhadně dostal Talzin Assassin, to jsem hodně koukal, když se ke mně dostalo, nechápu, že to nikdo nevzal, takže mi to říkalo, že oponenti vedle mě vlastně, nebo další hráči vedle mě hrajou nejspíš nějaký ty heroic lídry, protože jinak by se ke mně Talzin Assassin neměl dostat. Upřímně, já i kdybych hrál heroic lídra, tak si tu Talzin Assassin nejspíš vemu. Tady karta do počtu, spíš než cokoliv jiného a zároveň to byla, pokud se nepletu, nejlepší karta v tom boosteru, takže jsem si říkal, že trošku i ostatním hráčům, řekněme, seberu možnost tu kartu hrát. Tady jsme si vzali do toho dalšího Nameless Terrora. Solidní karta, dokáže exhaustnout právě Force jednotku, hodí se ve všech fázích, řekněme, té hry. Tady si nakonec vemu ten za 5-4, dá 1 damage, znova solidní karta, z toho boosteru nejlepší, tady nevidím nic dobrýho, takže vemu něco do počtu. Tohle jsem podle mě spíš pikoval, aby to ostatní nemohli brát, přijde mi to jako lepší karta, než cokoliv jinýho, co tam bylo. Takže to je hlavní důvod, proč jsem vlastně vzal tohle. Po druhém boosteru, no, teď už se mi to zdá, řekněme, solidnější, mám těch dvojdropů stále málo, ale už mi přijde, že ten mana curve je aspoň trošku vyváženější. Tady vemu nějakou unkommonku, pasu dál a poslední mě čeká vlastně jedna karta, kterou dostanu a pokud se nepletu, tak ta karta je plně nehratelná, takže si ji rovnou odložím vedle a pak půjdeme vlastně do toho třetího boosteru. Tady ještě čekám, než mi oponent tu vlastně poslední kartu dá a tady jsem ji dostal. Tak jo, teď vlastně jdeme do toho třetího boosteru a co hledám? Snažím se roundnout ten balíček, když na ně teď koukám, stále mi chybí nějaký dvojdropy, něco, co bych chtěl zahrát, ideálně ať to má černou barvu. Trojdropy mám docela dobrý, na 4-5 resourcech, ty bych si chtěl trošku polepšit, mám tam nějaký jako docela dobrý karty, ale prostě není jich dost, jo. Na těch 4 dropech já typuju, že si nechám rozhodně Shatterpoint, že si nechám určitě Talzin Assassin, ale u toho zbytku jsem takový jakože ambivalentní, co se týče zbytku těch karet, jo. Není tam jako nutně nic, co bych potřeboval hrát. Protect the Pot je samozřejmě jakoby dobrý removal, na druhou stranu bych tam přesně hledal jakoby nějaký další creaturey. Třeba jedna z karet, kterou určitě bych rád si teď vzal třeba v příštích 2-3 boostrech, tak by byl ten, myslím, že Suspicious Flock, tak jak se jmenuje, za jedna jednička, kde se dá doplatit ještě dalších 6 a vlastně se s ním může stát až jakoby 7/7. To si říkám, že bych zahrál rád na 4, na 5, případně i později, až by mi to vlastně balanclo tak nějak ten mana curve. Zároveň co se týče těch 6 dropů, tak já jich mám sice dost, ale ty squidi nejsou úplně dobrý, It's Worse je super, ty Priestess of the Force jsou taky docela OK.
ale myslím si, že bych dokázal ocenit i vlastně lepší karty. Tady vlastně, teď jsem naposled byl toho Knight of Ren, tady z toho boosteru vidím dvě dobré karty, jedna je právě ten jakoby late game drop, druhý je dvojdrop. Já teď mám řekněme 4 hratelný ty dvojdropy, takže spíš koukám tady vlastně po tom dvojdropu, který si nakonec i beru. Tady teď vlastně čekám na booster, než si vlastně člověk naproti mě vybere. Přemýšlím, co bych hledal. Hledám nějaký 5 dropy, hledám potenciálně nějakou možná i late game kartu, samozřejmě dvojdropy. Vidím tady vlastně tu velrybu, která dokáže zabít nějakou jednotku, vidím tady znovu ty priestess a pak tady vidím na 5 vlastně 4/4, která když umře, tak dokáže dát 2 damage do všech jednotek. Trošku přemýšlím právě nad ní oproti těm priestess, myslím, že priestess je lepší karta. Na druhou stranu si říkám, že ten můj gameplan, kdyby náhodou mi nějaký oponent ujel vlastně na těch 2, 3, 4 resourcech a já se potřeboval trošku vracet do hry, takže přesně tady ten golem nebo co to je, mi pomůže se vrátit do té hry. Buď že vytraduje i třeba do nějaký 6/6, nebo právě dodělá ty jednotky, které řekněme ty moje early game jednotky načaly. Zároveň, když tady rozlížím vlastně teď kolem sebe a koukám, co oponenti berou, dělám si nějakou představu o tom, co kdo plánuje hrát, to mi trošku poradí, co můžu očekávat. Myslím, že teď zrovna probíhaly různé řeči o tom, že kde jsou všechny ty dobrý dvojdropy, já tady zrovna nějaký 3 vidím. Říkám si, že když tady jsou teda ty talks, nebo když všichni mluví o tom, že jim chybějí dvojdropy, tak si možná ten jeden dvojdrop vezmu, nakonec vezmu tady přesně Drain Essence. Přemýšlel jsem tam ještě na tou 2/4 s Ambushem, což je taky velmi solidní karta. Nakonec jsem se ale rozhodl právě pro tohle, takže v tuhle chvíli můžu vlastně zahrát 4 unity první kolo a mám tady vlastně 2x to Drain Essence, co dokáže případně něco dorazit, vygenerovat force, kdybych potřeboval spendovat a tak dále. Já tady vlastně nemám úplně hodně jednotek, který by to potřebovali spendovat, kromě Talzin Assassin, takže mi úplně nevadí třeba kdyby nějaký ty jednotky, ty early game jednotky nebyly force, protože ten force nespenduju na rozdíl od, nebo nespenduju tolik na rozdíl od ostatních. Tady si vezmu tu 3/1, nejsem s tím úplně šťastný, ta karta není dobrá, myslím, že umírá na všechno, nedokáže moc dobře tradovat, negeneruje force, takže ji spíš beru do počtu, abych měl přesně těch 6 až 8 dvojdropů. Tady v tom vlastně balíčku vidím ještě potenciálně další ten Drain Essence, to už by byl vlastně můj 3. Teď si v hlavě vlastně dělám nějakou mentální mapu toho balíčku, nebo no, mentální mapu spíš toho mana curveu. Já ho samozřejmě trošku vidím před sebou, ale ty karty tam tak jako házím spíš přesně pro ten vizuál, nevím přesně, co tam mám za jednotky, kolik mám jednotek a tak dále. Pokud se nepletu, tak teď si vlastně ty karty tak nějak začnu procházet, aby si právě zase vzpomenul, co tam přesně mám. Vlastně v některých nebo karetních hrách se při draftu vlastně nemůžete koukat na ty karty, co jste nadraftovali, tady jo. Upřímně, kdyby to byl, řekněme, i třeba nějaký vážnější turnaj, tak to nebudu rozkládat, protože to samozřejmě oponentům, protihráčům dává informaci ohledně toho, co potřebuju, čeho mám třeba dost a tak dále a můžou pak jako draftovat proti mně. Já se tady vlastně rozkládám na ty jednotky a pak na nějaký eventy. Vlastně balíček mi jako docela dává smysl. Tady jsem vlastně teď dostal další booster, vidím tam 3 hyperspacey dokonce, ale myslím, že tam určitě vemu ten za 3/4/4. Těch 3 dropů mám docela hodně, ale aspoň mi to trošku pomůže v tom se rozhodnout, který z těch, nebo pomůže mi líp eliminovat ty trojdropy, které vlastně nejsou dostatečně dobrý, takže jsem rád tady za tu 4/4. Je to karta, kterou bych určitě s tím Snowkem chtěl hrát, protože můžu to vyložit na 3, 4/4 na 4 se to z toho pak stane případně 5/5, což je velmi solidní, takže jsem za tu kartu vlastně docela dost rád. Přemýšlím teď zpátečně, jaký karty jsem třeba neviděl a chtěl bych.
Docela bych chtěl vědět upřímně další otázy na Assassina, to spíš v těch předešlých kolech, teď už asi to nemá úplně šanci. Říkám si, že i další Secret Stage by byl vlastně hrozně super. Nicméně tady už spíš beru karty, kterými přicházejí, není tam tak silný výběr, tady super. Ambush 2-4, Restore 2, pro jistotu si ještě pročtu, co dělá ten zbytek těch karet. Co možná vám bude připadat zvláštní, a já opravdu neznám vlastně všechny ty karty tak dobře. Já, když vlastně jdu do nový sady, tak koukám čistě na ty karty, které mi vlastně přijdou dobrý do toho daného formátu, což znamená do Constructoru nebo do Limitedu, a všechny ostatní karty já víceméně neznám a tak nějak je přehlížím. Takže někdy si ty karty musím přijít znovu, třeba když přesně tady byla karta do mý barvy, já nevím prostě, jestli je dobrá nebo ne, i moje intuice říká, že ne, protože si ji nepamatuju přesně ze Sealdu a tak dále, oponenti ji nehráli proti mně, já jsem ji nehrál proti nim, takže proto vlastně si ty karty ještě někdy dočítám. Tady se teď rozhodu mezi vlastně 2 spelama za 3, který dokážou něco zabít. Proč jsem vlastně přemýšlel nad tím druhým, tak přesně ten Curious Flock je za 1 manu nebo za 1 resource karta, která dokáže případně vyrůst až na 7/7, a já jsem se toho docela bál, kdyby to proti mě někdo zahrál, že vlastně nemám dostatek removalu proti tomu. Proto jsem vlastně zvažoval tuhle druhou kartu, ale říkal jsem si, že je spíš pravděpodobný, že když už mi to přijde, tak to budu muset řešit pomocí jednotek, spíš než pomocí spellů. Takže proto jsem nakonec vzal ten Viral Wind of Power. Teď už jsme podle mě dodraftovali, takže já z ty karty projdu, vyhodím vlastně ty nepotřebný, z těch 2 dropů si vlastně nechám všechno, ty žlutý a červený jsem už vyhodil, ty, co jsem nechtěl nebo nebudu hrát. No, tady si ještě obaluju teda lídra, ale to už je víceméně teda všechno pro tohle video. Tady teď zrychleně si vlastně obalím ten balíček, řekněme projdu si každou tu hromádku, po těch kartách, který určitě chci hrát, po těch, který přemýšlím, jestli vůbec budu hrát a tak dále. Tady myslím, že z těch 2 dropů musím hrát tak nějak asi nakonec všechno. Pak když se dostanu k těm 3 dropům, 4 dropům, tak tam budou už nějaký karty, které nenutně potřebuju. Tady jsem si vlastně, nebo zároveň tady si vlastně počítám, kolik těch karet budu chtít hrát. Tady, když jsem si prošel vlastně ty 3 dropy, tak jsem si rovnou 3 nějaký odstranil, který si myslím, že hrát nechci. Naposled potom vlastně, co budu mít nějaký ten kompletní balíček, jenom těch karet, který chci hrát, tak si projdu tu hromádku karet, co nechci, a případně ten balíček vlastně doplním. Ale tohle je tak nějak můj postup při draftování. Teď o víkendu mě nejspíš čeká ještě 1 draft, takže nejspíš přijde i video z toho. Nicméně tohle je vlastně asi z tohohle videa všechno. Já vlastně pak ještě nahraju nejspíš gameplay vlastně s tímhle balíčkem, kde se mi podařilo spoilers uhrát 3-0, takže myslím, že ten balíček nakonec performoval vlastně velmi dobře. Znova chtěl bych vám všem poděkovat, že jste vlastně si tohle video shlídli. Doufám, že vám to něco dalo, že vám to pomůže s draftováním. Pokud vás tyhle videa ze Star Wars zajímají, tak určitě lajkujte, komentujte, případně dejte subscribe. Já tady na tom kanálu budu tvořit asi víc a víc videí. Zkusím to dělat i nějak pravidelně. Takže znova všem děkuju za podporu a uvidíme se příště. Naschle.